Tak, vítám vás na prvním cvičení z předmětu základy počítačové grafiky. Dneska si řekneme něco obecně o těch cvičeních, jak se budou ta cvičení odehrávat, jak jsou organizovaná, co budete mít na zápočet. Zhruba si můžeme i představit prostředí, ve kterém budete potom ty zápočty dělat. A protože máme víc času, tak můžu začít tím, že si tady ještě jednou zopakujeme, jak je to s těmi online zdroji pro přednášku. Web skupiny počítačové grafiky CGG, MFFCNCZ, tady kliknete For Students, Courses a zde hned ten první předmět Introduction to Computer Graphics, česká varianta. Tohle je jenom velice stručná informace, tady ani snad se tímhle nebudeme zabývat. Rovnou kliknu na první položku v tom levém takovém navigačním sloupečku. Je tu plán přednášky. Vidíte tu dneska 29.9. Už byla první přednáška, teď máme první cvičení. Zatím jsem to udělal tak na první 4 týdny a časem se to bude aktualizovat. Nahoře na té stránce jsou nějaké playlisty na YouTube. Tak ty první dva ještě jsou prázdné, protože teprve teď nahrávám tohle první cvičení, ale vy, když už si to video teď pouštíte, tak už to bude první položka tohohle druhého playlistu. Je tu archiv, abyste si mohli případně, pokud byste měli zájem, pustit starší přednášky. Ty budou vlastně stejné až na možná nějaké výjimky s tím, co bude tady v tom aktuálním roce a je to nějaký archiv cvičení za poslední 2 roky. Takže to je přednáška, kde se můžete orientovat v tom, co vás bude čekat postupně po těch týdnech. Pak je důležitá stránka, na které jsou všechny prezentace v PDF formátu. Já to tady ještě trošičku zvětším. Dneska jsme si na první přednášce promítali třeba tohleto PDF-ko. Já na to tady takhle kliknu. Vidíte, to je přesně to, co jsem dneska promítal. Je k tomu i nahrané video, které ovšem nevzniklo letos, je z archivu, je staré, prostě asi rok nebo dva. Podíváme se. Asi si budu muset koupit prémium kvůli tomuhle, protože... Jo, takže tady je, vidíte, skoro 3 hodiny dlouhé video, které se týká vlastně první přednášky, takže můžu teď udělat takové vlastně připomenutí, já jsem to říkal na dnešní přednášce, kdybyste se chtěli k nějaké té části, kterou jsem dneska na přednášce musel proletět hrozně rychle, kdybyste se k tomu chtěli vrátit, pusťte si tohle video, zkuste si to tam najít a je dost pravděpodobné, že tady jsem to rozebíral třeba malinko podrobněji. Tak a teď to zastavím, nebudem se to tady pouštět. Jsou tady rovnou slajdy ke všem přednáškám až do konce. Tohle jsou předpokládané slajdy, které se budou promítat na přednáškách až do toho 5.1. nebo kde je poslední přednáška. Ovšem teď jsme na cvičeních a cvičením je věnována tato webová stránka. Zase stačí kliknout na jednu správnou položku v tom levém navigačním sloupečku. Ta cvičení budou samozřejmě se řídit tím, co je v tom plánu. Občas se tam bude mluvit o některé z úloh. Dneska ještě žádnou úlohu tady probírat nebudeme. Možná jako na ukázku, jenom jako ilustračně. Tady kliknu na tu první úlohu, která má číslo 051. Jo? Ty čísla nejsou nějak jako od jedničky, ty jsou historicky prostě za ty desetiletí, co to vznikalo. Takže možná této úlohy 051 se potom trošku všimneme, jenom jako spíš pro ilustraci. Mám zatím malinko ještě se záruku s výhradou nějaké možné změny už vybráno 6 úloh z 2D grafiky a 3 úlohy z 3D grafiky. Z nich je tady jenom jedna, ty další dvě musím ještě upravit, ty jsem tady ani nemohl dát takhle předběžně. Budou 3 úlohy z 3D grafiky a zhruba 6 úloh z té 2D grafiky. Nebudete vůbec muset dělat všechny úlohy, k tomu vám něco řeknu hned teď na začátku. Systém těch cvičení a jak je to propojeno s přednáškou. Zápočet vám udělím za nějaký počet bodů. Budeme si tady udělovat body, já vám budu dávat body za ty odevzdané úlohy.
Budete dostávat body za úlohy a vaše kvóta, kolik musíte získat, abyste dostali zápočet, je 50 bodů. Když se podíváte na seznam úloh, tak zjistíte, že ty úlohy některé jsou dotovány docela velkým počtem bodů, že třeba za některé ty úlohy třeba v tom 3D můžete získat až třeba přes 20 bodů. Tak vidíte, jaká je asi ta náročnost. Jo? Prostě 50 bodů na zápočet bývá obvykle splněno takovými 4 až 6 úlohami dohromady. Rozhodně nemusíte dělat všechny, můžete se rozmyslet. Je to hodně škálované, třeba ta úloha může být hned ta první, bude pravděpodobně mít 8 až 14 bodů. Když byste si to chtěli jenom vyzkoušet nějakým primitivním způsobem, tak už dostanete 8 bodů, což je, já nevím, 1/6 skoro toho zápočtu. A když byste to chtěli udělat nějak hodně sofistikovaně, tak můžete získat třeba i skoro až 1/3 toho zápočtu za tu jednu úlohu. A ty body se potom použijí následujícím způsobem. Minimálně 50 musíte získat a je to ještě jedna podmínka, abyste nedělali jenom úlohy z 2D grafiky, tak musíte mít aspoň 16 z těch bodů musí být za 3D. Jo? Buď to budou 3D úlohy, které jsou v té části, co je tady 3D, anebo tady, myslím, u jedné nebo u dvou tady je napsané, může být 3D. Co to prosím vás znamená? To jsou jakési animační úlohy, které sice se budou dělat prostředky jako 2D grafiky, ale vy se můžete snažit v tom 2D napodobit, jako kdyby to bylo pohled do 3D prostoru. A v takovém případě my vám, jako cvičící, když to budeme hodnotit, můžeme část těch bodů jako taky uznat do té kvóty pro to 3D. Jo? Takže můžete třeba, já nevím, řeknu příklad z té animace, z téhle té 83, můžete dostat, když to uděláte hezky, 16 bodů, a z toho třeba polovinu 8 3D. Jo? Takže můžete si takovýmhle způsobem částečně splnit to 3D, ale samozřejmě budeme chtít aspoň, abyste minimálně jednu úlohu tady z toho, z té druhé části si taky udělali, abyste získali zkušenosti trošku i z té 3D grafiky. Takže 50 bodů, z toho minimálně 16 3D musí být. Potom se ty body vezmou, sečtou se s hodnocením zkoušky. Zkouška se hodnotí 0 až 100. Tak si to představte buď v procentech 0 až 100, nebo zase v bodech 0 až 100 bodů třeba. Jo. Co bych tak chtěl říct, co obyčejně studenti, kolik bodů získávají, když jako jim to moc nejde, fakt se někdo nenaučí, tak má třeba 50 bodů nebo 40. A to se moc nestává teda. Většinou od 60 do 100. Občas někdy i 100 teda. I když to nebývá tak častý. 98, třeba 95, když je to hezký. Z toho celkového součtu se odvodí známka. Když je to 150 a víc, tak je to jednička, 130 a víc dvojka, 110 a víc trojka. Když je to méně než 110, tak jste to nesplnili. Co se dá udělat, když jste to nesplnili? No prostě třeba odevzdat ještě nějakou úlohu, potom dodatečně navíc. Jo, ty poslední tři budou až do konce zkouškového období, takže si můžete třeba ještě, nebo některé řešení, některé z těch úloh třeba vylepšit, to se vyloženě bude řešit individuálně, řekněme třeba s těmi cvičícími. No a teď ještě musíme nějak omezit horní hranici toho počtu bodů za ty zápočty, protože kdybyste někdo byli prostě nadšenci, fanatici do programování, tak byste si mohli získat těch 150 bodů jenom tím, že budete dělat nějaké úlohy, tak prosím vás, to ne, jo. Je tam horní hranice 80. Jo? 50 je pro zápočet a když jich uděláte víc než 80, tak já do tohohle hodnocení vám ale započítám jenom 80. Jo? Tak takovéhle jsou asi podmínky. Napsal jsem tady předběžně, to bude ještě možná měnit, nějaký deadline pro ty zápočty. Je to, prosím vás, není to nějak proto, není to z jiného důvodu, než abyste si to zbytečně neprotahovali do letního semestru. Jo? Zkoušku můžete klidně složit až později, třeba v letním semestru, anebo v letním zkouškovém, nebo dokonce teď ještě, jestli se nepletu, tak ještě zkoušku mě někdo skládá minulý týden teď, v minulém školním roce, jo. Za tenhle předmět, zimní semestr. Jo. Ale ty zápočty bych nechtěl, aby se táhly hrozně dlouho, takže jsem tady napsal předběžně konec února. Jo. A pokud jsou přednášky v letním semestru, tak to se nás netýká, my jsme zimní semestr. Takže takhle to asi bude vypadat. A vlastně teď zatím
jako pro ilustraci za chvilku se koukneme na tu úlohu 51, ale ještě předtím si něco řekněme třeba o tom prostředí, ve kterém se bude pracovat. Abyste si od toho mohli nějakým způsobem, abyste mohli třeba usoudit, jestli to zvládnete, nebo jestli je to prostě pro vás vhodné. Jak už jsem říkal na přednášce, chtěl bych, abyste aspoň, nebo je potřeba, abyste aspoň základním způsobem rozuměli C-sharp kódu, ne nějakému super pokročilému, běžně napsanému C-sharpu, abyste byli schopni nějak formulovat své nápady, své algoritmy v tom C-sharpu a většinou v nějakém předem připraveném projektu tam vyplnit nějakou chybějící funkci nebo napsat tam nějakou lepší variantu nějakého algoritmu, který tam je jenom ode mě jako připravený jako pilotní implementace. Pro vývojové prostředí bych tady měl doporučení použít Visual Studio, pokud děláte ve Windows. Já teď nevím, jestli náhodou ty Microsofti už nemají Visual Studio pro Linux. Nevíte někdo, jestli něco takového není? Ale je Monodevelop, který vždycky bylo dobře kompatibilní. Dneska máme v tom dotnetu, dotnet, já už teď nevím, 6, 7, která teď je. Prostě já to teda mám ještě v takovém tom frameworku dotnetovském asi 4,7, protože před pár lety bylo nějaká verze toho dotnetu, která byla podporovaná tím monem, tím Linuxovým, jo? A bylo to nějaký omezený. Já se na tohle teď podívám během toho týdne, protože ještě do příště nebudete nic dělat, teprve příště si budeme pořádně, oficiálně startovat tu první úlohu, tak se zkusím do té doby na to podívat. Kolik vás je tady těch, kteří by uvažovali o tomhle? To znamená, buď máte Macintoshe, nebo máte na desktopu Linux. 1, 2, 3, 4, 5, dobrý. Tak jestli budete odvážení, tak můžete být testovací králíci. Víte, co možná? Teď ne, protože teď sedíte u těchto počítačů, ale kdybyste třeba zkusili, my si dneska tu 51 jenom tady takhle ukážeme, jo, na těch Windowsech, ale kdybyste mi během toho týdne někdo aspoň zkusili to odevřít v tom Linuxu a napsali mi k tomu nějaký feedback, jo, abych třeba mohl už do příště to opravit, kdyby tam bylo něco špatně, jo? Tak vás poprosím o to, děkuju. Takže já budu teď jako mainstream říkat Windows, jo. Takže ve Windowsech Visual Studio stačí ta community verze, je víceméně plnohodnotná pro běžné účely, úplně stačí. A já sám používám 2022, já teď nevím, jestli nějaký už novější verze, ale my ve firmě jsme ani nemohli používat nějaký super nový verze, 22, na tu jsme přešli nedávno, tak to já i používám a mám s ním výborné zkušenosti. Pokud máte náhodou tady od univerzity nějaké licence na lepší než community, což asi máte, tady bývalo dokonce Enterprise, tak si to klidně taky nainstalujte. Tam bývají lepší nějaký ty visual assisty nebo takové tyhle ty věci, které pomáhají to ladit a nějaký profiler lepší tam byl, ale to pro běžnou práci nebudeme potřebovat. Fajnšmekři by to jedině možná mohli ocenit. Stačí to community. A budeme otevírat nějaké ode mě připravené repozitory. Repozitory existuje ve dvou variantách, na obou dvou těch platformách je úplně přesně stejný obsah. Buď je to Subversion, anebo je to Git. Vy asi už dneska spíš budete zvyklí pracovat v Gitu, takže já to možná tady, já tady dneska ukážu v obě, teda jo, udělám checkout z repozitory Subversionový i udělám checkout, nebo tam se to jmenuje Cloud v tom Gitu. Obojí si to tady ukážeme a to je něco, co budete pro tu práci s mojimi nebo s těmi mými připravenými úlohami potřebovat a to už je vlastně tímto končí. Občas výjimečně tam bude třeba nějaký program, když se budeme chtít na cvičeních ukázat třeba práci s HDR grafikou, tak si tady stáhneme a jenom nemusíme to ani instalovat, ale dáme se tady program, který se jmenuje PictureNout, který třeba pracuje s HDR grafikou nebo občas bude nějaká webová aplikace, na které si něco ukážeme, třeba k barvičkám, jak to bude hned příští týden. Tak či mám začít SVNkem nebo Gitem? Tak víte co, já to mám takhle v pořadí. Já začím SVNkem, takže kdo bude používat Git, tak může teď chvilku nedávat pozor. Já to mám tady stejný na tom svým počítači, jako to máte vy. Já tady udělám, vidím, že mi tady nechali od loňska, nebo možná dokonce od nějaký starší, nějakou starší verzi, nebo já tady udělám adresář grafika radši.
V Rootu jsem tady měl nějaký Gracis, takže... Tak, já budu používat na disku D, na lokálním disku, adresář grafika a do něj si stáhnu, takzvaný, udělám takzvaný checkout, nejdřív ze Subversion repository toho našeho systému, jinak ten náš systém, naše knihovna se jmenuje Gracis jako grafika, cis jako C#. Co je důležité, zde v laboratoři je nainstalovaný grafický klient jak pro Git, tak pro SVN. Vidíte ho, když pravým tlačítkem myši, když to zkusíte teď třeba na svém počítači, tak si zkuste pravým tlačítkem myši v nějakém adresáři vyvolat tohleto lokální menu a vidíte, že tady je Tortoise Git, je tady třeba Git Clone, to je ten hlavní, jaký ten první příkaz, a pak SVN Checkout. Já ale už to udělám chytře, ještě předtím, než zavolám ten SVN Checkout v tom grafickém rozhraní, tak si do clipboardu uložím tuto adresu. Jo, tohleto svn://cgg a tak dále, končí to trunk. Udělám Ctrl-C, dám to do clipboardu a teď už v tom adresáři grafika, pravý tlačítko myši, SVN Checkout. Bohužel se to ukázalo na vedlejší monitor, tak to dám sem. Vidíte, ono mi to přímo už z toho clipboardu si to vzalo tu adresu a já tady dopíšu, že chci grcis/7 třeba to takhle nazvu. Jo, dám tam celou, bez nějakých omezení, nemusím dávat žádný credentials, protože to je veřejná repozitory. Pár vteřin se to stahuje. Revize 982 a stáhlo to 1443 souborů. Podíváme se, co se tam objevilo. Objevil se tam adresář. Vidíte, pokud je ten adresář na disku pod kontrolou toho SVNka a nebo pod kontrolou toho Gitu, tak jsou tam takovýhle takzvaný icon overlays. Přes ty ikonky jsou tam takovýhle prostě obrázky. Ta zelená, jakoby zelený očkrtávátko znamená, je to adresář pod kontrolou toho SVNka a nebyl změněn, je přesně v té verzi, jak byl stažen ze serveru. Jo, takže kdybychom pak některý z těch souborů editovali, objeví se tam, myslím, křížek červený, to znamená, pozor, ten soubor byl změněný od té doby, co byl stáhnut ze serveru. No a k tomu SVNku ještě jeden příkaz potom, když budete s tím pracovat, doporučuji si třeba někde doma nebo na svém notebooku, prostě podle toho, kde s tím budete dělat, si tuhletu takzvanou lokální kopii vyrobit a potom, když já budu průběžně v semestru, třeba některé ty úlohy se může stát, že se budou malinko upravovat, že budete potřebovat aktualizovat, jo? To prostě dát si tam novou verzi z toho serveru, tak k tomu složí příkaz update. SVN update, jo, tak jenom to takhle normálně pustíte. Teď samozřejmě já jsem to před chviličkou stáhnul, mezi tím se tam pochopitelně nic nezměnilo, update vypadá takhle, ale kdyby tam byly změny, tak se vám tam do nějakých řádků takhle mezi tím napíšou. Takže takhle se pracuje s verzí na SVN serveru a já možná hned tady skočím a uděláme si ukázku v tom Gitu. V Gitu to mám na GitHubu. Buď můžete tady takhle, jsou dvě verze, buď přímo do toho Git klienta dáte tohleto URL, který tady mám zase tučně na webové stránce, a nebo můžeme normálně kliknout na tenhle odkaz. Já to tady takhle udělám. Kliknu na ten odkaz. Vidíte, je to, ta repozitory se taky jmenuje Gracis. Tady si můžeme, i na webu, kdybychom chtěli, tak si tady můžeme to prostě prohlížet. A pro clone si zvolíme jednu z těchto variant, klidně tuto HTTPS, znáte to, code, clone, a teď tady tlačítko, které naznačuje ikonkou, že to je clipboard, jo, tak já do clipboardu uložím adresu URL té repozitory a teď vlastně úplně podobně, jako to bylo v Subversion, já použiju stejný adresář grafika. Pravý tlačítko myši, tentokrát git clone dáme, jo, protože teď pracujeme s gitem. V clipboardu, připomínám, mám to URL z toho GitHubu. Jo. Otevřel se velice podobný dialog, jako v případě toho SVNka. Já tady akorát přepíšu grcis/git tam dám. Jo.
Nemusíme tady nic měnit, můžeme použít default. Tohle bylo snad ještě rychlejší. Stáhlo se to, ty soubory se tam nahrály a všechno bylo v pořádku, jak nám říká ta poslední řádka success. A kdo pracujete s Gitem, tak teď víte, jak to je, že příkazy, tam je to složitější. Vy jste si teď vlastně vyrobili svoji, jste si naklonovali ten repozitář. Můžete do tohohle vašeho lokálního repozitáře na tom vašem lokálním disku třeba komitovat. Můžete měnit soubory a jakoby je tam prostě posílat. Zatím jenom na ten lokál. Do toho mého serveru na tom GitHubu se nepokoušejte to posílat, to samozřejmě nemáte právo, to nesmíte dělat. Ani by to vlastně nemělo žádný smysl, abyste to dělali. Co ale můžete dělat, pokud jste trošku pokročilejší v tom, a já zase nevím, možná vás to učí třeba už v prváku, já těžko říct, nevím, tak se zeptám. Můžete si udělat fork té repozitory, udělat si svoji větvi třeba na GitLabu, každý z vás má tady v rámci univerzitního účtu GitLabový účet. Znáte to? Máte to? Je to tak? Jste zvyklí s tím pracovat? Tak si můžete klidně udělat takzvaný fork, čili to, chápete, to není klon, to je fork. To by pak znamenalo, že existuje moje původní, to se jmenuje, myslím, source, ten master, origin, jako, ze kterého to bylo stažený, pak bude váš ten fork, jakoby, že byste se chtěli odštěpit vidličkou, tohle se jmenuje to origin, jo? Já to takhle tady nazvu, tohle fork, to by, tohle je GitHub, já to tady takhle napíšu git. Tohle třeba v GitLabu vašem, GitLab mff, tady bude váš soukromý a potom samozřejmě na ten lokální disk toho vašeho počítače zase už uděláte clone, protože samozřejmě na tom GitLabu přímo na tom serveru, co byste tam takhle, ne, že by tam nešlo editovat, ale vy to potřebujete překládat, potom vám pouštět ty programy, takže to musíte mít na lokálním disku. Jo, takže buď přímo odsaď jenom ten clone na ten počítač, taková první varianta, ale možná tohle je takový bezpečnější. Proč? Budete tady mít zálohu, jo? Budete to tady vždycky mít někde na tom univerzitním serveru, ty změny si tam budete pushovat, jo? Tohle je malinko složitější, tady se musí dělat pool z toho originu, já už si teď nepamatuju, já to moc často nedělám, ale vy to asi budete znát, jo? Jak to potom dělat, potom ty dodateční úpravy? Tady samozřejmě první je clone a pak ty další jsou pool třeba. Tady víc těch metod, tak já řeknu, jakou tu nejpopulárnější nebo takovou tu nejprimitivnější. A kece, jak se jmenuje tohleto? Je to taky pool možná, že jo? Já teď vlastně nevím, jo? Ale vy, který tohle znáte, tak asi víte, jak se jmenuje tenhle ten příkaz. Potom, když já tady udělám změnu, řeknu vám to, nebo řeknu vám, prosím vás, teď si radši znova upravte, synchronizujte to, tu repozitory, protože jsem ji na tom originálním serveru měnil. Takže vy si to tady přenesete sem a potom na ten svůj lokální disk. To jsem jenom teď předvedl, jak se to synchronizuje, jak se to nahrává na lokální disk. A teď už si budu brát jenom jednu z těch variant. Musím třeba tu gitovou. Gitová, opět ještě vlastně možná nejdřív ukážu. Git, since je takový hezký dialog, který ten já mám rád, protože tady se dá vyvolat několik příkazů najednou. Dá se poslat na server změna příkazem push. Dá se udělat i commit samozřejmě. Commit znamená na ten, do té gitové pracovní kopie, jakoby uložit to pod nějakým názvem, nějaký jakoby checkpoint takovej. A pull se dá znova stáhnout z toho serveru. Připomínám, kdybyste měli ten klon, tak se to musí nějak prostě udělat složitěji. Já teď zkusím ten pull. Pull mi řekl, že je to update, up to date, že nebylo potřeba nic stahovat. A my jsme se tady ještě napsali k tomu nějaký takovýhle informace, který teď nemusíme vůbec řešit. To jenom to tam ukázalo nějaký poslední komity v různých větvích, které tam jsou. My budeme používat větev master. Jo? Větev master je prostě... Já nebudu potřebovat s váma komunikovat na jiné úrovni v Gitu, než na úrovni master. Já si sám třeba budu něco upravovat ve své větvi, oni ani nebudete nic vědět. Když to budu mít hotový, tak to merginu do masteru a bude to v masteru a vy si to vždycky z toho masteru upravíte, jakoby, jak se to znova stáhnete nebo se synchronizujete. Jo, takže důležitá informace je napsaná i tady v tom dokumentu. Branch se jmenuje master. Jo, je to tady napsaný, tady je ta adresa toho gitu.
push na server nemáte právo dělat, to už jsem říkal. Když budeme v těch svých projektech, v tom svém, buď v těch demo programkách nebo v nějakých těch úlohách, co budete dělat, potřebovat nějaké knihovny třetích stran, tak ještě do loňského roku jsem tam knihovnu OpenTK měl uloženou přímo v té mojí repozitory, ale oni mezi tím, myslím, udělali už hezký Nugget package, tak to možná, než to bude aktuální, to znamená, než bude 3D grafika na přednášce, tak to zkusím taky předělat, že to bude v Nuggetech, to znamená, nebude potřeba vůbec se to o to starat, bude se to dělat automaticky a pak asi jednu nebo dvě další knihovny. Občas používáme, ale letos asi zřejmě nebudu ani jednu z nich potřebovat. Mám to tady jenom napsané všeobecně, protože se tahle stránka používá i pro jiný předmět ještě. No tak to jsme asi už udělali všechno, co takhle jako pro tu základní, takže to nebylo nic těžkého, prosím vás, vynechte si ten, třeba ten subversion, udělejte si jenom ten git, pak potřebujete Visual Studio nainstalovaný a pak rovnou můžete udělat to, co já teď tady udělám. Pokud se to stihli třeba dělat, nebo když tak klidně, jste u počítačů, máte tady lokální disk, můžete si to zkusit udělat, já nebudu těch věcí dělat hodně, ale co chci teď ukázat je jenom jako demonstraci příkladu jedné úlohy, která bude teprve příští týden oficiálně jakoby zadaná a odstartovaná, si tady teď koukneme na úlohu, která má číslo 051. A vlastně ještě, teď jsem si vzpomněl, že jsem vám tady pořádně neřekl, co najdete v té repozitory. Vidíte, tady je strašná spousta adresářů. Buď jsou pojmenovány jako, že tam je trojmístné dekadické číslo a pak nějaký slovo, třeba 001 color map, nebo třeba 051, to bude ta dnešní naše, nebo ta první, 051 color map, nebo třeba velice populární 086 shader, to bude pro 3D grafiku, nebo 087 fireworks, té budete vycházet při jedné z těch 3D úloh a tak podobně. Jsou tu očíslované adresáře. Každý adresář obsahuje jeden projekt ve Visual Studio, jo? Jedno solution, pardon, jsem řekl projekt, ale ta terminologie je správná, solution jako řešení, jeho součástí je projekt a já jsem, aby to bylo jednodušší na tom disku, aby tam nebyl velký nepořádek, tak jsem to dělal tak, že vždycky solution se jmenuje stejně jako jediný projekt, který je v té solution a je ve stejném adresáři a je to takhle všechno organizováno. Co adresář, to je jeden projekt pro Visual Studio. Pak kromě těchto očíslovaných jsou tady ještě adresáře common, který obsahuje zdrojové soubory v C#, to jsou jakési knihovny další, které budete používat a prostě jsou tam ode mě naprogramované, buď jsou to ode mě, nebo od nějakého studenta, který na tom dělal nějaké utilitky, pomocné knihovny, je tady třeba, to budeme dělat až pak v letním semestru, je tady kompletní ray tracing, to soubory většinou začínající raycasting nebo raytracing, pro 3D grafiku, pro 2D grafiku a tak dále. Nemusíte to nějak zvlášť řešit, ty projekty budou automaticky nastaveny vždycky tak. Ty projekty, se kterými budete pracovat, budou mít tady ty vhodné knihovny tam už dopředu připojené. Ale kdybyste přesto chtěli použít nějakou z těch knihoven, které jsou v tom adresáři common a náhodou v tom projektu nebyla, tak si ji tam prostě přidáte, jo? Pak je adresář data, jak už asi ten název napovídá. Pár nějakých základních dat, aby se nemuseli k tomu ještě přidávat třeba rastrové obrázky. Tu pár rastrových obrázků, pár hlavně 3D souborů. A vidíte, že jsou třeba, já jsem tady teď otevřel papouch, akorát musím přenést sem, papoušek v docela malém rozlišení, ale prostě, aby tam byl nějaký barevný rastrový obrázek, tak třeba tady je Parrot JPEG, je to z nějaký Kodakový freewareový jakoby databáze starý, takže mělo by to být, nemělo by to být chráněn copyrightem, je to k volně k dispozici, já teď přemýšlím, takhle to nechám tady na té obrazovce. Pak jsou to 3D soubory, o kterých budeme mluvit později, až budeme mít na přednášce 3D grafiku, takže v obě formátu, buď přímo obě, což je Wavefront OBIL, takový jednoduchý 3D formát, nebo OBIL.gz, když je ten soubor moc dlouhý, aby byl kratší, tak je zakomprimovaný. Tady jeden z nich, třeba House, zakomprimovaný není, což není potřeba, protože on má strašně krátké. No, no.
348 bajtů má, no. No a to je tak v zásadě to, co najdete v adresáři data. Pak je tady DOC, no, trošku někde možná, tam mám nějaký, no, já už teď nevím, jsou tady nějaký pomocný soubory, který spíš souvisí, třeba když budeme se bavit o SVG, tak jsou tady nějaký příklady, třeba SVG souborů. Eval můžete ignorovat, lib jsou právě nějaké ty knihovny, která tady mám pro jednoduchost. Dřív se, bohužel, ty, než byl ten systém Nuggets, teda v tom Visual Studium, v tom dotnetu, tak to bylo takový komplikovaný. A já jsem, aby to měli studenti jednodušší, tak jsem tam ty verze těch knihoven správně takhle dál do toho přímo. No? Dneska už asi to opustím, ale říkám, zatím je to takhle, že se použijí tyhle ty verze těch knihoven, které jsou v adresáři lib. Pak jsou modules, to nás nemusí za stolik zajímat, ale do toho se pak třeba dávají nějaké rozšířující moduly. Oni se spíš dávají do toho new modules, toho se budeme spíš všímat až pak v tom letním semestru v tom realistickém renderingu. Render client to úplně můžete ignorovat, tohle taky. Takže v podstatě nepotřebujete toho vidět moc. Common, data, tady jsou třeba scény pro ray tracing nějaké, ale to si budeme ukazovat až na konci semestru. Jo, takže takováhle je zhruba geografie toho repository GRCIS. No já už teď teda ten slibovaný projekt 051 tady otevřu. Takže 051 color map, takhle rozkliknu adresář. Je tady solution, protože nevím, dopředu jsem si tady nešel do toho labu teda zkontrolovat, jaký Visual Studio tady je. Já vidím, že tady je opravdu ta 22, což je skvělý. Skvělý už není, teda, že mám dvě obrazovky a on se to defaultně otvírá tý druhý, takže já se omlouvám, musím, když se mi to odevře, tak vám ji přesunu na tu. Tak. Já tady mám nějaký layout, na který jsem zvyklý, to se teda... Takže otevřeme si tu ještě, tu, jo, toolbox si dáme taky sem. Tady, že jo. Tak já se tady takhle dám jako na záložku, na tu pravou část. Jo, takže se omlouvám za tohle. Víte, co tohle jednou uděláte v životě, aspoň já takhle doma nebo v práci, a pak už to nikdy nemusím měnit, takže... Tak já jsem zvyklý, že to mám takhle vpravo, tak snad vám to nebude vadit. Čili, tohle je jednoduchá solution, skládající se z několika málo souborů, jsou všechny tady vidět zde a pak v tom property adresáři ještě některé z nich další. Myslím si, že když se to normálně přeloží takhle v téhle konfiguraci, která je tady defaultně, jak by to mělo fungovat, takže já to zkusím extra ručně přeložit, podařilo se to přeložit. A teď normálně Ctrl F5 pustím aplikaci. Je to aplikace, o tom si budeme povídat teda příští týden, ale jenom jako je to aplikace, která na základě obrázku generuje nějaké významné barvy z toho obrázku. Zde se dá určit, kolik těch barev má být. A zde se dá nahrát obrázek. A já teď... si nejsem jistý, možná dokonce ten obrázek se tam dá odnést jako myší, jako drag and drop. To zkusím. Vemu si třeba toho papouška svýho oblíbeného. Jo, mám tady papouška Parrot. Ne, tak to nejde. Takže musím load image, vlezu si do toho adresáře. Data a vyberu si papouška. Tak. Poté, co se tam obrázek nahraje, tak se ukáže v pravé části. Tam je jenom takový primitivní vizualizační okýnko, který ten obrázek zmenší, prostě aby se vešel do toho formuláře. A v levé části, podle zadaného počtu barev, jak si tady může uživatel takhle přepínat, mezi 3 a 10, myslím, se ukazují barvy, které ten algoritmus vybral z toho obrázku, že jsou jakoby význačné barvy toho obrázku. Můžete se už, když už jsem vám to teď řekl dneska, jak se už tím můžete začít trápit do dneška. Jo. A jinak to mám v plánu až za týden, mám podrobně vysvětlovat. Jo. Rovnou řeknu, to, co tam teď vidíte, není samozřejmě dobře, tam je jenom nějaký fake, jo. Tam
Já myslím, že si dobře pamatuju. Vemu levej horní pixel, pak vemu někde z prostředka a udělám jenom takhle lineární interpolaci mezi těma dvěma barvama. A to dám do té palety, jo, to je kód asi na 4 až 10 řádek. Jo. A když to budete chtít udělat hezky, tak co by tam mělo být? Zřejmě s tou papouška modrá, červená, žlutá, zelená, šedá nějaká, možná oranžová, tady jsou nějaký oranžový. A asi chápete, že udělat tohle pěkně, tenhle algoritmus, který pro jakýkoliv obrázek vybere nějaký rozumný barvy z něj, že to vůbec není jednoduchý. Ale existují jednoduché varianty řešení, třeba za těch 8 bodů, což je to minimum. Stačí, když nějakým způsobem z toho obrázku prostě nějaký barvy vyberete. Možná letos tady bude, záleží to úplně na vás a o tom teda už jenom nechci se tolik zdržovat, o tom budu hlavně mluvit za týden. Záleží hodně na vás, jestli budete ambiciozní, tak budete spíš zkusit něco vymýšlet důmyslného. Jo? Já vám v tom nebudu bránit, je to skvělý. Zvýšil jsem tam dokonce od loňska počet maximálních bodů na 14, takže můžete i těch 14 bodů za to získat, když použijete něco opravdu chytrýho. Samozřejmě musí to fungovat na různý obrázky, já pak mám takový ten testovací framework, kde to, do toho můžu hromadně přes nějaký skripty ládovat prostě třeba 20 obrázků a ono se to spočítá na jednu a pak se to ještě vizualizuje na webové stránce a nemusím to teď dělat ručně, jako tady jsem vám to teď předvedl. A já do toho opravdu budu, nebo my do toho budeme dávat i hodně divoký obrázky, jo, takže abyste tam pak měli všechno správně ošetřený. Jaký je divoký obrázek? Divoký ve smyslu, že by vám mohl ve vaší implementaci dělat problémy, tak úplně hned první, co vás asi napadne. Jaký? Napadne někoho? Jednobarevný, že má tu barvu jenom jednu, že jo. Když se může stát, že budete počítat s nějakým vzdálenost, nějakých klastrů barev v nějakém barevném prostoru, což ale ta barva je tam jenom jedna, tak vám může někde tam nějaký dělení nulou nebo něco, že jo. Jo, tak to pak budeme chtít, ale to, tomu budeme teda s dovolením věnovat, až pak to další cvičení. Já jsem jenom chtěl ukázat, takhle to nějak vypadá. Je to v tom .NET frameworku, tohle není v tom .NET core, jo, to v tom .NETu, v tom novém, to je ještě v tom frameworku a taky se tady využívají WinForms, jo, jak vidíte. Já to zkusím převést a uvidíme, jak to bude. Nehodlám přeprogramovávat ty frontendy těch programů, jo, to nemám čas vůbec, to nechci. Pokud by se to podařilo v tom .NETu za pomocí toho starého frameworku udělat, tak by to bylo, pardon, pomocí toho WinForms udělat, tak by to bylo. Tak to předělám. Tak. A teď se koukneme, jenom jako, abyste měli představu, co bude vaším úkolem. Podívejte, v tom solution jsou takovýhle soubory. Tady je nějaký pomocná knihovna, math support, matematický support. Já tady ještě zavřu tohle dolní, dám to někam, aby nám to nepřekáželo. Co tady je? Tady jsou třeba práce s barvama. To je něco, co byste třeba mohli používat. Jo, třeba HSV to RGB, my jsme se ještě neřekli, ale prosím vás, HSV je nějaký barevný prostor, RGB taky, to bude až za týden na přednášce. Máte tu převodní funkce, máte tu nějaký práce třeba s nějakýma dalšíma, CLAP je další barevný prostor. Takže myslím si, že užitečný, pomocný soubor. Hlavní program, co se, to nemusíte vůbec řešit, tam není skoro nic. Jo, počkejte, ono je default na double click je jiný default. Ucode. Yeah. Víte, já to mám nastavený jinak u sebe, takže se omlouvám tady za takovýhle. Jo, máte pravdu, F7 Ucode, takže tady není potřeba nic dělat. Je tu ode mě připravený kód. A co je potřeba, a bude to vždycky v návodu k té úloze velice polopaticky popsáno, a já o tom vždycky budu mluvit na tom příslušném cvičení. Podívejte, koukněte, budeme si tady na webovou stránku té úlohy jenom jako na ukázku. Jo? Podívejte, tohle je definice té úlohy 0.51. Tak je tady napsáno, co je vaším úkolem, kde máte vzít, v jakém projektu v té repozitory, jakoby ten template, ten projekt, který máte otevřít. Pak jsou tady nějaké poznámky třeba, jak číst pixely z bitmapy, co odevzdat, nějaké nápady třeba pro uvažované algoritmy, kdybyste chtěli udělat něco prostě důmyslnějšího.
abyste viděli, tohle je pro nás jako cvičící, potom pomůcka, když to budeme hodnotit. Dáme tam obrázek, dáme tam vaše jednotlivý zdrojáky, který musí být přesně podle těch daných konvencí a pustíme nějaký evaluační skript. A ten evaluační skript běží třeba několik minut. Vidíte, že některé algoritmy, třeba tady to trvalo 3/4 minuty. Tenhle. To je spíš neobvyklý, spíš jsou kratší, většinou běží kolem sekundy nebo maximálně třeba několik sekund. Občas některé běží dlouho. No a máme tady hezký příklady, jaký palety to na tom obrázku našlo. Vidíte, tady úplně černý obrázek, tak ten zrovna tam dám teda, jo. Tak, ale zpátky k návodu teda, jo. Deadline, to ještě opravím, to ještě není na ostro, tahle úloha publikovaná na webu. Ještě k tomu bych vlastně mohl něco možná říct. Koukněte, jak je tady ta stránka těch cvičení, tak jenom abyste, aby nedošlo k nějaké mýlce. Já na to budu ještě upozorňovat, ale když tak to řeknu rovnou, podívejte. Je tu seznam. A já už jsem říkal, že jsem se rozhodl, který ty 2D úlohy budou letos. To je těchto 6, co tady vidíte. Ty 3D je tam zatím jedna, budou ještě další 2. Dokud jsou ty úlohy, i když třeba už mají správný ten deadline tady napsaný, jo, letošní, tyhle vidíte, že nemají ani, jo. Pokud jsou pod tou řádkou předběžný plán, tak prosím vás, to ještě není závazné. Tak to neplatí ještě. Jo. Aby se nestalo mě občas nějaký nadšenci, tady uvidí, že tam je nějaká úloha. Já jsem ještě vůbec jí letos needitoval. Jo, mám plánu jí zeditovat, ale já vám ji tam dávám hlavně proto, abyste se dopředu mohli trošku zorientovat, co asi můžete čekat. Jo. Ale ta úloha bude oficiálně odstartovaná, až teprve se objeví tady nad tím v té fázi. Já tam možná napíšu něco jako už odstartované úlohy, nebo já teď nevím, co tam napíšu, ale rozumíte, pokud je to pod tím předběžný plán, tak to ještě není závazné, není to finální. Proto ještě jednou tady třeba připomínám, je tady soubor, ve kterém není správně deadline, není správně počet těch bodů, to bodování, to jsem ještě neupravil a není tady, je tady třeba ta výsledková stránka, kterou je potřeba, bych zatím smazal. Tak. Takže takhle nějak vždycky bude vypadat to zadání. Všimněte si obzvlášť jedné věci. Odevzdat. Jo? Tak je tady pod tím termín, co takový ty nejdůležitější věci. Kdy se to má odevzdat? Každá úloha má svůj deadline. Měli byste to odevzdat do konce toho dne, který je tam napsaný. Tady je 30.10. Pardon, ono to bude 30.10. Ono to zrovna bude stejný den, ale v roce 2022. Jo? To je neděle. A bude to ale konec programátorské neděle. Jo? A ta není ve 24.00. Ta je později, jo? Ta je tehdy, když jde programátor spát. Tak jenom jako, já to říkám takhle legračně, jo? Prosím vás, to je jenom proto, abyste neměli stres, jo? Když to neodevzdáte včas, ještě řeknu rovnou, za každý den je jeden bod strhávám, jo? Tak není to nějaký tragický, není to neskončil, nezhroutí se svět, ale přijdete o jeden bod a třeba byste nechtěli, abyste o něj přišli, jo? Tak prosím vás, je 11:30 v noci, vy ještě potřebujete na tom chvíli dělat, není to hotový, prosím vás. Jediný, o co se budete připravovat, je váš spánek, ale prostě klidně můžete tu půlnoc přetáhnout. Když to dostanu ve 3 v noci, tak chápu, že jste asi nevstali ve 3, ale že jste dělali do 3. Když to dostanu v 5, tak už je takový nejistý, to nevím. A to většinou nedostávám. A můžete to klidně přetáhnout. Pak jsou výjimky. Zdravotní důvody, jakýkoliv takový, jako třeba osobní rodinní. Pokud mi přijdete za mnou, řeknete mi, prosím vás, já mám takový problém, třeba do nemocnice nějaký zákrok, nemůžu na tom dělat, nebo něco, prostě cokoliv, co bude aspoň trošku dávat smysl, ale ne, abyste si jako vymysleli nějaký jako blbosti, jo, ale pokud to bude dávat smysl, tak já si tam u sebe poznamenám, ano, tady Franta Opršálek, jsme domluvený, že to odevzdá později, co? To je klidně možný. Výjimky jsou možný. V zásadě je deadline za jeden den zpoždění, je jeden bod se strhává. Bude taková tabulka sdílená, my nemáme schválně, tu tabulku s těmi body, schválně nemáme tady odkazovanou z toho webu, počkejte, já to tady, body na zápočet, tady si můžete takhle otevřít
stránku body na zápočet a vidíte, že tady skoro nic není. Kdysi dávno, to jsem tehdy ještě GDPR nedodržoval, nebo to jsme nějak jako řekli, že to tam necháme. V roce naposledy 2019 jsme ještě tady měli takhle psaný jména vždycky a ty úlohy, jak kolik bodů a tak, jo. A pak se to tady sečetlo. Dneska máme spreadsheet na Google Drive, který ale není veřejný, ve veřejném internetu. Vy na něj adresu dostanete mailem přes SIS. A není, ale jo, takže ten mail nezmažte. To bude jediné vaše spojení na tu stránku a vyzývám vás, abyste, až dostanete ten mail, abyste nikam to URL nedávali, protože, chápete, já se snažím jakoby vyhovět GDPR, jo, že nikde nebudou vaše jména veřejně na internetu. Když je to sdílený dokument unlisted, který, na který se normálně nedá dostat, tak to si myslím, že tomu splňuje, jako, i když těžko říct. No. Myslím si, že by na mě někdo podal žalobu, myslím, že bych to zvládnul. Jo, takže takhle to bude a ty hodnocení si pak budete moct prohlížet právě na tom, v tom sdíleném spreadsheetu. Bude tam i vidět, kolik vám třeba chybí i z té 3D grafiky a dokonce pak se do té samé tabulky pak bude psát i počet bodů za zkoušku, takže až budete pak na zkoušce, tak se budete moct tam přímo ten spreadsheet za nás. My jsme chybující, ale ten spreadsheet ne, takže spreadsheet za nás počítá ten počet bodů a my se pak jenom koukneme a podle toho dostanete známku do SISu. Takže takhle nějak to bude fungovat. Takže teď jsem popsal, co bude takhle v tom návodu, co se bude odevzdávat. Tak. Zase sjedu na stránce cvičení tady do té dolní části, kde jsou podmínky získání zápočtu. Už jsem komentoval tu tabulku bodů. Jo, tady je, když se sečte počet bodů za cvičení s počtem bodů za zkoušku, tak 150 a víc jednička, 130 a víc dvojka a tak dále. Je tady varianta A, že budete řešit ty úlohy, to je to, co jsem doteďka o tom mluvil. Pak je varianta B, už jste loni chodili na ten předmět a teď ho opakujete. Tak my nejsme tak zlí a děláme to tak, že vám 90% těch bodů z loňska převádíme. Jo. Ne 100%, aby to bylo trošku aspoň nevýhodný, abyste se hromadně tady furt neodkládali ten předmět. Jo. 90% z loňska vám přepíšu, ale je tady upozornění, musíte mne požádat mailem, já to nebudu někde hledat, jestli jste chodili loni, sami mi napište, jo? Napište mi, chodil nebo chodila jsem loni, prosím, přepište mi do letošního roku ty body a já vám je tam přepíšu. V té tabulce se objeví v levém sloupečku úplně, že jsou body z loňska. Občas budou nějaký soutěže, já teď si nejsem jistý, jo, budou u videa, určitě budou soutěže. Tam budou nějaký videa, tak pak ty videa se vystaví, to bude až ke konci semestru a budete moct hlasovat, jako je to popularity jakoby vote, takže vašim spolužákům, spolužečkám budete moci tam hodnotit ty videa a pak kdo vyhraje, tak dostane pár nějakých prémiových bodů. Tak, ale to důležitý, k čemu jsem teď směřoval, je tady ta sekce upozornění. Výsledky, už jsem říkal, nebudou se ty výsledky nějak posílat třeba přes ten Git nebo tak, to jsme... Hodně jsem se o to zajímal před pár lety, jestli to nějak nejde, rozumně. A zkušenosti od kolegů z různých zemí na světě, kteří mají třeba takhle v Gitu nějaké věci, jsou, že to moc dobře dělat nejde. Jakože jsou s tím různý problémy. Víte, že by to bylo nějak automaticky. Jako jo. Tak prosím vás, je to vždycky tak, že u každé úlohy je přesně definováno velice jednoduše, co budete odesílat jako odevzdaný soubor. Podívejte tady. Zdrojový soubor modifikujte a odevzdejte pouze soubor colormap.cs. Já vám za chvilku ukážu. Bude to jeden soubor C-sharpový zdroják. Dejte ho jako přílohu do mailu a pošlete mi ho mailem. Jo? Taková bude forma odevzdání, je to jednoduchý. Nemělo by to dělat problémy s přílohama, když je to C-sharp, myslím, že to prochází nějakýma spam filtrama bez problémů. Jako nikdy jsme neměli. Kdyby byly problémy, tak to prostě zazipujte, ale normálně to prosím vás radši nezipujte, mě tím ušetříte práce, že to nebude zazipovaný. Pak tady mám takovou prosbu. Komunikujte se mnou těma mailama tak, abych na první pohled viděl, kdo mi píše, jo. Tím chci říct, že vy jistě můžete mít účet na Gmailu třeba, nebo
na Seznamu, já nevím, Rambo 1990@gmail.com. Super, můžete, ale prosím vás, víte, že v té identitě mailový si k tomu můžete napsat i takový to, co se v tom SMTP protokolu píše do těch uvozovek, takový to, co je takhle předtím, jak vidíte to tady na té stránce František Vopršálek tady, ten mail vlastně formálně se napíše do těch zobáčků, ale to jméno se píše do uvozovek. To mě úplně stačí, klidně tam mějte Rambo 1990, jo. Ale dejte si do té identity i to vaše občanské jméno. Hrozně moc nám ušetříte práci, protože já si můžu hned to třídit, ty docházející, ty došlý odevzdané řešení, můžu si k tomu psát, kdo to poslal, nemusím pracně někde v tom mailu hledat, jestli jste se tam podepsali. Ještě pak některý lidi totiž mají ten krypto nickname, jo, a ještě pak dole nenapíšou to své jméno do toho podpisu. No tak to je úplně nejlepší, že jo, to, jak já mám vědět, kdo to je, že jo, to. Nebo tam nenapíšou svý celý jméno, jenom třeba křestní, a, nebo znáte to, jo, prosím vás, chci tam někde vidět celý vaše jméno. Zachovávejte zásadu jeden předmět, jedna zpráva. To je jinak, to patří mezi vůbec zásady mailování, že jo. Když někomu píšete mail, já vím, že vy moc maily se už nepíšou, že jo, ale tak, no, dneska se píše hlavně v chatech, že jo, a v těch, no dobře, no, tam to taky platí, tam to platí ještě víc, jo. Když píšete mail a chcete někomu vynadat a současně ho o něco poprosit, to je blbej příklad. No, takhle. Nejlepší je napsat dva maily. V jednom vynadat a v druhém poprosit. A ještě možná v tom opačném pořadí, že jo. Nejdřív poprosit, pak vynadat. Ale ne současně. Proč? Hned řeknu. Já řeknu úplně praktický příklad, se kterým se setkávám. Přestože tohle upozornění řeknu, tak se mi to určitě stane. Ale tak já to říkám, aby se to nestávalo. Vy mi pošlete třeba nějaký předběžný řešení, ještě si nejste jistý. Já bych nebyl rád, aby se to moc stávalo, ale jsem ochotný, nevadí mi to za stolik. Pošlete mi nějaké řešení, někam hned do subjectu nenapíšete, že mi posíláte jenom předběžné řešení a poté až někde dole v tom mailu napíšete, že se mi na něco chcete zeptat. Jo. Ale prosím vás, moje workflow je takový. Já v maileru vidím podle nějakých konvencí mail označený číslem úlohy, je tam vaše jméno. Já ho vemu myší, přenesu ho do folderu mailového, ve kterém mám ty řešení a tím to a zkontroluji, jestli tam je příloha. Ona tam bude, jo? Je tam, dobrý. Nezapomněl student nebo studentka přílohu, fajn. A tím to končí. Já můžu přehlídnout, že jste se tam chtěli na něco zeptat. A já se pak až třeba za týden podívám podrobně na ty odevzdané řešení. A to nechcete. Takže prosím vás, jestli se chcete na něco zeptat. Udělejte, použijte tuhle konvenci, což je tady ta třetí odrážka. Do subjektu zprávy vždy napište číslo příslušné úlohy. Prosím vás, opravdu tam klidně stačí napsat i něco tak stručného, jako jenom 051. Já vám rovnou říkám, když dostanu teď příštím půl roce mail 051, já nebudu muset složitě přemýšlet, co jsem to dostal, já budu vědět. To je úloha 051 ze základu počítačové grafiky, rozumíte? Nemusíte tam složitě napsat, posílám řešení úlohy. Prosím vás, radši tam fakt hned jenom napište 051. A když se budete chtít zeptat, tak napište třeba velkýma písmenama 051 dotaz. A je to super, já hned uvidím, jestli chcete něco zeptat. Budu s tím mailem prostě pracovat jinak, než normálně s odevzdaným řešením. Jo? Takže to jenom, abyste si i vy ušetřili čas. A vůbec se doporučuje, když chcete o dvou věcech jednat s někým, nepište to do jednoho mailu dohromady, napište dva maily. Už jenom proto, že si to ty lidi třeba třídí, že to chtějí mít jakoby v nějakých třeba adresářích nebo v nějakých vláknech. A rozumíte, a budou s váma řešit tu první věc a pak tu druhou a teď v tom bude nepořádek, když to dáte do jednoho. Tak, pak tady mám, to už není zas tak, no ba ne, je to ještě možná trošku důležitý, zdrojové soubory nepřejmenovávejte, použijte přesně to jméno, které máme v té úloze, třeba tady u té 51 colormap.cs. Já ještě za chvilku, já jsem si teď zvolil ten postup, že vás nejdřív takhle budu trošku intenzivně o něco žádat a pak teprve ještě na něj kouknem do toho Visual Studia. Jo? Tak tenhle soubor, který budete odevzdávat, se jmenuje colormap.cs, to je původní solution. Prosím vás, neměňte jeho jméno. Nechte stejný jméno. Já se ho interně pak přejmenuju.
A když ho budete vypřemenovávat, ještě jenom mi to zkomplikujete. No? Neměňte jeho jméno. Další zásada. Neposílejte něco, co se nevyžaduje. To je taková netiketa, že jo? To platí obecně, když po vás nikdo nic nechce. Neposílejte mu to, nebo jí. Takhle, to tady trošku si z toho dělám legraci. No. Prostě, když se budete chtít na něco zeptat a třeba mi chtít ukázat nějaký váš výsledek jako screenshot, tak samozřejmě ten screenshot tam dejte, to je jasný. Ale rozhodně nechci třeba abyste, to je nežádoucí. Já jsem tam u té úlohy napsal, editujte jedině soubor colormap.cs. Když si budete chtít přidat své třídy, přidejte je do tohoto souboru. Nevytvářejte tam další zdrojáky. Budete mi odevzdávat jenom ten jeden. A já nechci, abyste mi pak posílali zazipovaný nějaký adresáře. To už jste asi pochopili, že třeba pro ten evaluační skript by to ani nešlo použít. Jo? Já tam potřebuji, aby to byl co soubor, to jedno řešení. Jo? Tam nemůže nějaký adresář třeba celý, nebo než kvůli, dokonce ten člověk třeba bude modifikovat tu moji knihovnu. To prosím asi zakázal, nedělejte to. Neposílejte dlouhé přílohy v případě, že někde přímo ta příloha je vyžadována, tak si to vždycky rozmyslete, jestli mi pošlete normálně jako přílohu, anebo jestli dáte někam na sdílený, do nějakého cloudu a pošlete odkaz. Třeba u videí je to jasný, pak budeme mít úlohy, kde je výsledkem video a taky zdroják. Tak zdroják pošlete jako přílohu, video ne. Video uploadnete na YouTube nebo na Vimeo nebo na něco, kamkoliv, nějakou veřejnou platformu a pošlete jenom URL toho videa, adresu toho videa. Jo? Ale to si vždycky konkrétně řekneme u té úlohy. No a když už jsem v té litany tady, tak prosím vás, tak to dojedu tady. Funkčnost vašeho kódu byste měli aspoň elementárním způsobem ověřit, takže ne jako, že tam honem někde ještě něco opravíte, ani to pořádně nevyzkoušíte a hned už mi to pošlete. Fakt to vyzkoušejte, jo. Protože co se stane? Já na to přijdu, nebo Vojtěch, že to vlastně teď já tady se bavím s lidmi, kteří budete to mě posílat. Prostě my na to přijdeme a ušetříte čas sobě i nám, když to aspoň elementárním způsobem otestujete. Jo? Rovnou říkám u té první úlohy jednobarevný obrázek. Obrázek jenom velikosti 1 pixel, 1x1. Taky se může stát. Jo? Někdo by třeba počítal, že to bude mít víc pixelů než jeden. Ne, musí to, nesmí to zhavarovat na obrázek s 1 pixelem. Jo? Nesmí to zhavarovat na jednobarevný obrázek. To je teď otázka, teď mi ještě napadlo ten druhý extrém. Jak velký obrázek, no, tak maximální, nějaký rozumnej, no, nedávat tomu 100 megapixelový vstupy, no. To by ani, já nevím, co by vůbec udělal ten framework, jo. By načetl tu bitmapu a možná by se to zhroutilo samo, že by to tam někde přetekl nějaký limit, nevím, jo. Prostě vyzkoušete to nějaký rozumný vstupy, když vždycky, u každé té úlohy. Tak, a teď to, co vám ještě dlužím, nechal jsem si tady ještě běžící aplikaci s tím papouchem načteným a koukneme se do zdrojáku. Jo? Takže to, co máte za úkol modifikovat, je právě to colormap.cs. Jo, tak si ho takhle tady otevřeme. Je tady často, většiny úloh, vlastně možná skoro úplně u všech, je tady nějaká funkce, přes kterou budete jakoby oznamovat tomu formuláři té aplikaci hlavní své jméno a příjmení. Přepište to tam opravdu. Já tady mám u toho defaultu Josef Pelikán, jo? Tak je jasný, že když od vás dostanu řešení a zůstane tam to Josef Pelikán, tak nebudu rád, protože si to tam budu muset sám přepsat. Jo? Přepište si to vy. Kde se to objeví? Tady nahoře. V titulku Wokinga se to objeví. A pak hlavně, když budu používat ten evaluační skript, tak tam se to použije jako to jméno. Chápete vaše? V té evaluaci, v tom vyhodnocení. Někdy tam budou i složitější věci. Často jsou tady třeba v podobné funkci initform, je třeba iniciální nastavení nějakých formulářových prvků. Jo, aby se vám to líp ladilo, abyste to nemuseli třeba pustit forma po každý, tam měnit 3 nějaký prvky interaktivní. A pak teprve, jo, když to ladíte, abyste si ty defaultní hodnoty mohli rovnou nastavit do nějaký funkce. V tomhle případě toho jednoduchého prvního příkladu je tady jenom to jméno. A pak tohle je teda krásná úloha právě tím, jak je jednoduchá. Koukněte to API, nebo respektive to, co je v té funkci, v té třídě color map, jsou 2 statické funkce. To je celý, to první je to vaše jméno a to druhé je ta vlastní funkce, která generuje ty barvy, ty množinu barev, to je mimochodem tady to pole výstupní. Té funkce. Tady je
obrázek rastrový, podrobně to budeme dělat za týden. Tady je požadovaný počet barev a tady je pole barev ve formátu RGB, které bude jako výstup. A když se na to podíváte, tak tady i s tím, že se tady nějakým způsobem, já tady mám schválně nějaký kód, který tady nemusí být, jenom proto, abyste viděli, jak se třeba převádí barvy do jiného barevného formátu a tak. A to vlastní vyplnění té palety je tady těch asi 10 řádek nebo 15 řádek. Ale jenom připomínám, to není dobrý vyplnění palety, jo, to je tohle jenom takhle. A tam zkusím ještě nahrát teda jiný nějaký. Jo, to je grey, počkejte, Santa. Si nepamatuju, jo, ještě tohle obrázek. Ha, teď vůbec nevím, kde byl ten prostřední. Že je růžovej, no, to je jedno. Jo, takže tady je třeba příklad jiného obrázku. Tohle není dobré řešení, to je tam jenom, abyste viděli formálně, jak ta funkce má pracovat. Takže dneska jsem to řekl jenom proto, abyste měli představu, jak to bude vypadat. I u těch ostatních úloh to bude podobně. Budete mít přesně definováno, jaký projekt otevřít, v jakém souboru máte dělat změny, jo? Co je vaším úkolem. A já si ještě tady v některých úlohách, kde to jde, píšu takovýhle komentář, něco jako to do takový, jo, takový otvírací závorka to do. Sem dejte kód, který generuje tu paletu a ta pak je tady zavírací závorka. Takže ještě tady máte jakoby vyznačený v tom zdrojáku, kde budete dělat změny. Jo. Pochopitelně tady přepíšete to vaše jméno. Takže máte projekt, máte soubor, který budete odevzdávat v tom zadání na webu. Vždycky ještě najdete třeba nějaké upozornění, čeho si třeba všimnout. Bude tady nějak hierarchicky popsáno bodové hodnocení. Já jsem zvýšil tu dotaci těch bodů, takže my tam po dohodě s druhým cvičícím podrobně rozepíšeme, za co budou potom ty body navíc, jako na těch 8. Jo? 8 bude nějaký základ, to se nějak dohodneme, možná to sem i třeba napíšeme, co budeme považovat za základní řešení, funkční. Rovnou říkám, nesmí to spadnout. Jo, chápete? Nesmí to spadnout. Nesmí to vyvolat výjimku. To jako, to rovnou, takhle, ještě jsem neřekl jednu věc, dobře, jsem se na to teď vzpomněl. Když to spadne, tak je to nevyhovující, ale to neznamená, že nedostanete za to nic. Prosím vás, my jednou za čas, třeba ještě dřív, než je ten deadline, anebo i po deadlineu, to začneme vyhodnocovat ty vaše odevzdaná řešení. Čili si je pustíme, přeložíme, pustíme, vyzkoušíme na různých vstupech. Když přijdeme na to, že to někomu výjimečně by se mohlo stát, že by to třeba tu výjimku vyvolalo, tak vám napíšeme zpátky mail a vy máte možnost si to opravit bez ztráty, chápete toho, nedostanete za to stržený bod jako za pozdní řešení. Bere se jako, že jste to odevzdali a jenom jste tam si nevšimli nějakého bugu, takže můžete si to pak opravit, ale nechceme, abyste to nějak zneužívali, tak já vám to řeknu takhle tolerantně nejdřív a když by se stalo, že to lidi budou zneužívat, máte fantazii, víte, co já si myslím. Když jsem teď řekl, že za to vám nestrhnu pak ty body za pozdní odevzdání. A zkuste už to napsat, jo, rovnou to odevzdat správně. A není to tragédie, když tam najdeme chybu, tak vám dáme možnost to opravit. Na to zeptat se máte buď možnost ústně, normálně osobně na cvičeních, můžete poslat mail, samozřejmě. Já bohužel ještě mám druhou práci, teď ještě to mám takový komplikovaný v rodině, tak nemůžu třeba slíbit, že vždycky ty maily budu číst každý den, jo, prostě. Může se stát, že několik dní třeba neodpovím, tak pardon, se omlouvám předem, to se může stát. A nebo můžete klidně, a nebo já budu mít asi možná nějakou ještě konzultační hodinu a spíš to bude tak, že já budu na Matfisu běžně, jenom ten jeden den v týdnu, jenom ten čtvrtek. Takže třeba, pokud byste měli čas, potom odpoledne, a já bych tu zrovna byl, můžete klidně přijít. Možná takový disclaimer zase jako, radši je lepší, kdybyste mě chtěli navštívit a něco probrat osobně v kanceláři, je lepší napsat dopředu mail, protože se může stát, že výjimečně třeba bych měl nějaký zařizování a musel bych někam odjet. Tak jenom, abyste si byli jako jistí, že třeba mě tady najdete. Ty ostatní dny, neznamená, já jsem úplně nedostupný, já budu pracovat, já budu, že teď měním tu práci druhou, ještě nevím přesně, kde budu pracovat a bude to v Praze. Můžeme se klidně až poté, co do té nové práce nastoupím, tak se
můžeme spolu i domluvit, že byste za mnou třeba přišli do té práce druhý, jo? Není problém. Kdyby se vám nehodilo časově to udělat v ten čtvrtek. Tak. A teď máme 10 minut a vám už možná v hlavě se objevily nějaké dotazy, tak se prosím ptejte, jestli vás něco zajímá. Rovnou říkám, neptejte se prosím vás na tu první úlohu. To budeme dělat příští týden, jo? Já jsem jenom dneska chtěl, máte nějakou tady zhrubu představu, jo? Já ještě pro ty z vás, kteří už něco znají třeba, nedej bože, třeba víte, co jsou kamins, jo, clustering, jo, a tak. Tak samozřejmě můžete použít kamins, pokud víte, co to je. Ale to je spíš na té horní hranici toho bodového rozsahu pro tuhle úlohu. Když uděláte nějaký fakt sofistikovaný algoritmus, že budete muset napsat, já nevím, řádově třeba 200 řádků nějakého kódu, my budeme jenom rádi, ale neberte to tak jako, že musíte, jo. Je to úplně na vás, jo? Těch úloh je hodně, nemusíte dělat všechny, můžete je dělat na té basic úrovni, dostanete třeba ten základní počet, občas třeba pár bodů navíc a budete jich dělat třeba trochu víc, anebo někdo se soustředí na jednu úlohu, udělá jí super, vyšperkuje jí, budete vědět, že třeba v tuhle část toho semestru budete mít víc času a pak ke konci třeba už ne, jo, tak si třeba víc těch úloh uděláte na začátku a ke konci, budete muset ke konci dělat ty 3D úlohy, teda jo, to vám rovnou říkám, jo, těch 16 bodů musíte mít za to 3D, ale můžete si to trošku vy sami, jakoby, adaptovat, nebo, jak to říct, přizpůsobit si to na režim práce. Tak a teď teda, jestli něco máte vy. Za týden se tady sejdeme, jestli je tu někdo, kdo sem sice dneska přišel, ale ještě se třeba přihlásí do jiného termínu těch cvičení? Ne, ne, dobře, dobře. No tak, pokud by to takhle vyšlo jako dneska, tak to je super, jo. Všichni nějak sedíte u počítače dokonce, že jo. Se na ně chce věřit, že to... No ne, víte co, tady to asi jste už zjistili, na Matfizu je problém, máme nedostatek posluchání, je to strašný, máme hodně předmětů, hodně paralelek, jsou třeba i anglický, se musí tyto ještě komplikovat, ty anglický, jo, že to ještě navíc vlastně. A byly roky, kdy, já nevím, no, tady v týhle samý, tady prostě přišlo sem 40 lidí, že jo, a poprvé přišli, až seděli na zemi, nebo na nějakých židlích přinesených a pak už přestali chodit, no, nebo se třeba některý přesunuli do jiných skupin. No. Tak, ohledně toho, já to tady nahrávám, jestli se všechno podaří, hlavně teda, jestli mi nedošla baterka v tom Zoomu, tak bude za pár dní sestříhaný video vystavený z toho cvičení. Jo? Oni mi furt některý lidi říkají, abych to nestříhal, abych to tam dal za syrový, ale já to pak si to vždycky pustím. Víte, občas zakašlu a tak, a to se mi jako nelíbí, abych to zveřejňoval takhle. No tak jo, tak víte, já vás tady zase nechci zbytečně. Já už jsem asi řekl všechno, co jsem říct chtěl, a jestli vy nic nemáte, tak se dneska rozloučíme a uvidíme se zase teda za týden ve čtvrtek. Jo, za týden ve čtvrtek na přednášce už bude normální látka, budeme probírat barvičky, asi i rastrovou vektorografiku, ale spíš, aby jsme měli základy barviček, aby se tahle úloha s barvami už dala plnohodnotně odstartovat a zadefinovat potom na tom druhém cvičení za týden, jo? Tak jo, takže díky za pozornost a přeju hezký zbytek dne.